že vás vítám u 19. pokus. Tady máte, jak dlouho to natáčím. Mám rýmu, bolí mě krk, protože kašlu, to je úplně oficiální. A dál nebudu říkat. Budeme sbírat tady ty 3 hvězdičky. A ten na tomhle poslední je mega těžký, hard, jo. Se mi nikdy nepovedlo, když jsem to natáčela. Tady bude takový klíček a tam musíme vyskočit, nebo nesehnáme ten jeden coin. Já už to mám šedivý, tady. Já už to mám šedivý, ten coin jeden, protože... Kámo, to nikdo neviděl. Já už to mám šedivý kvůli tomu, protože jsem si to už vzala, chápete? Tady musíte vyskočit. Já už jsem zase unavená, takže sorry. A tady musíte vyskočit a vzít ten coin. Bum. OK, jsem zase tady. Sorry, fakt jako... Když mluvím normálně, ať mluvím normálně, vole, já mluvím jak postižená panenka. Kámo, mě to fakt... Pojď, to nebudu dělat. A když se vysmrkám, tak to prostě nepomáhá. Když jsem se vysmrkala, tak ať je to lepší. Tady, kámo, po tomhle, bude druhý coin, tady úplně dole. Tak, tady je coin. Ano, je to docela těžký, ale to poslední coin, to se mi ještě nikdy nepodařilo udělat. Vždycky tam umřu, protože on to je mega těžký. Vždycky si hlídejte ten procenta, protože já to vždycky zapomněla. Takže teď o tom budu asi moc mluvit. Ono to tam je ale fakt těžký na konci. Tady. Jo. OMG! Oh my god! Jar! Co se nám odemklo, se podíváme. Tudle, to je mega cute. A tohle. Žádný barvy, ale to je asi tady to. Wow. To je mega. A teď to se mi líbí ještě víc. Šedivou. Černou. Full version geometry dash. Tak takhle, tak krásný to. Jo, to je mega. Zkusíme tudle, ale já nevím, kde jsou ty. Kde jsou ty coins. Tak můžeme to jenom zkusit, jo. A nebo ne, my jsme vlastně chtěli auto, jo, tady toto, takže co to je auto checkpoint? Když umřu, tak... Kamo, tak co se stane? Kamo, jsem tam vzala ten klíček, všimli jste si? Tak to asi mám něco budeme potom potřebovat. Bum. I tu mapu se ještě pamatuju. A nevím, jestli jsem ji dělala já do 100. Asi jo. Jo, tady tu mapu jsem dělala do 100 já. Ona tady byla moje kamarádka starší. O 5 let, nebo... ne, já jsem tam minula ten coin. OK, ale teď si to jenom proto. Prohlídneme. K čemu je ten klíček? Tam jsem viděla něco taky. Jo, tady je takový ten klíček. Možná si vzpomínám, že jsem... Ne, to byl někde jinde. Jo, tady druhý klíček. OK, tak jo. Takže možná ten klíček bude něco na konci. OK, tak teď si ho veme. A teď, kdyby se mi to fakt jako... Hlavně nezapomínat, no já zapomněla, kde je ten druhý coin. Musím přemýšlet. Kámo. Počkejte. Jo, já už vím, kde to je, dobrý. Sorry, že to takhle to, ale...
autoretry. To je jako něco. Jo, aha, no tak to jo. Tak to zkusíme. Zapni to. Nevím, proč vždycky umírám, to jsem jako takový noob. Hej kámo, na stejném místě. Kámo, mě ta obrazovka trošku blbne a dost. Teď mě to naštve. Někdy budu točit i Roblox, i Minecraft mám na mobilu, ale tak já nevím s kým zase. Nikdo se mnou asi nikdo nebude natáčet. Jsou to líní práce všichni. Tady někde to bylo, ne? Kde to bylo? Jo, k tomu potřebujeme ten klíč tam. Vzala jsem si ho. Já jsem si ho vlastně vzala, proč jsem si to neodemkala. To je jedno. Teď potřebuju ten... Kde je? Tam je dole, hej kámo. Zkusíme ten klíč. Ale já jsem asi přehlídla ten coin. A já jsem tam ale fakt vyskočila jako poprvé jako úplně omylem, jo? Ano. Jsem to vůbec nevěděla. Nevím, kde je ten coin, to by se mi asi zdálo. No tak nic. Tady máte, jak se to jmenuje, Multi to Dawn. A mějte se a další díl bude potom.